Hezký den, vítejte u sledování magazínu U nás v kraji. V Milevském klášteře objevili archeologové středověký trezor a relikviář. Nejvzácnějším nálezem je část hřebu z pravého kříže. A dvě jihočeské základní umělecké školy získaly od nadace manželů Komárkových klavíry Petrov. V areálu Milevského kláštera byl celá staletí ukrytý trezor a relikviář, ve kterém se našla část hřebu z pravého kříže. Tuto vzácnou relikvii objevili archeologové letos na jaře při rekonstrukci kostela svatého Jilí. Teď představili první výsledky zkoumání. Jedna z nejvzácnějších křesťanských relikvií, část hřebu z Kristova kříže, byla uložena v zazděné chodbě Milevského kláštera. Myslím, že je to krásný takový vánoční dar, jak teda Budějovickému kraji, tak zdejšímu místu, ale že je to i tý dárek, který můžeme dát k novému roku, ke svátku vzniku České republiky. Ale myslím, že to má i určitý evropský význam. Plánovaná rekonstrukce kostela svatého Jilí přinesla opravdu unikátní objev. Kromě 6 cm dlouhé části hřebu se v trezorové místnosti našly lidské ostatky a zlomky ozdob z drahých kovů. Myslím, že je uchvatné, že právě takováhle relikvie, vlastně, která se váže k těm nejvážnějším pašijovým relikvím spojeným s Kristovou smrtí, se nalezla tady a chci poděkovat celému tomu jihočeskému týmu, který se na tom podílel. Samotný objev a především zkoumání úzké chodby nebylo nic jednoduchého. Před archeology se na místo jako první dostali speleologové. V tom okamžiku, kdy byla tady ta prostora třeba vytěžit nebo nějakým způsobem prozkoumat, jsme museli použít kamery. Potom jsme si na to udělali tady různý takovýhle ty lopatky, bagříčky a podobně. A nakonec jsme to celou prostoru vysáli, aby jsme skutečně vyčistili do posledního zrníčka, dá se říct, prachu a eventuálního nálezu, aby ta prostora byla prázdná a čistá. Pro mě to byla úžasná ukázka. Poslouchat tady, jaké techniky se v té archeologii používají, jakým způsobem se k tomu ti odborníci dostanou. Myslím, že to jenom potvrzuje význam vlastně Milevska a jihočeského kraje právě v těch křesťanských historických dobách. Z prvotního zkoumání už je jasné, že relikviář byl vyroben ze dvou druhů dřeva. Modřínové bylo datováno do zhruba 14. století a dubové dokonce do 4. století. Základní umělecké školy v Bechyni a v Českém Krumlově dostaly nové klavíry, které byly původně určené pro čínský trh. Od firmy Petrov je nakonec odkoupila nadace manželů Komárkových, která rozdělila 11 hudebních nástrojů právě mezi školy v České republice. Na začátku toho příběhu byla událost návštěvy Miloše Vystrčila, předsedy Senátu, na Tajvanu a reakce čínské strany, že neodebere zakázku od firmy Petrov za více jak 5 milionů korun. Na to zareagovala nadace manželů Komárkových a hudební nástroje získaly umělecké školy v České republice. Vítězem celé té soutěže se stala Bechyňská Zuška a ta ve svém sále bude mít klavír zhruba v hodnotě 1,5 milionu. Takový Mercedes mezi klavíry. Do jihočeského kraje putoval i druhý klavír. Na piano za zhruba 300 tisíc hrají děti v Českém Krumlově. Tato škola vychovává umělce už 240 let, je nejstarší městskou hudební školou v Čechách a chodil sem například skladatel Petr Eben, otec herce a moderátora Marka Ebena. Nástroj, vidíte, je nádherný. Je to klavír Petrov P131M1. Skoro koncertní a máme z něj strašně velkou radost, protože máme tady hodně ve škole starých klavírů, právě tady odjel jeden z této třídy a tam ten stařeček, ten už má vlastně přes 100 let. Je to určitě úžasné v tom, že pro děti je to velký impuls, protože je to nástroj, který umí mnoho věcí, které jejich elektrické nástroje, které mají často doma, neumějí. Myslím, že je to i symbol, nějaký symbol pro celou komunitu toho, že konečně někdo začíná přemýšlet o tom, že vzdělání také znamená takový ten běžný provoz škol, kam chodí naše děti, nejenom exkluzivních institucí. Přijetí obou darů schválila pro své příspěvkové organizace Rada Jihočeského kraje ve čtvrtek 10. prosince a v Českém Krumlově už děti na piáně s nádherným zvukem pilně trénují. Ten sál Zušky se tím pádem dostává se svojí kapacitou asi 80-90 míst a nádhernými klembami a s tímhletím vlastně mimořádným špičkovým nástrojem mezi místa, která budou schopna pořádat absolutně výjimečná špičková klavírní vystoupení.